nás jsem poslal, aby tady byl pravá tak. Teď nás můžete pustit jenom. Jsme tady. Takže čau lidi, tady Richie, Honza, Mažas, Mikej, Steamu, Freemu a vítám vás u novýho videa. Rozhodli jsme se s klukama natočit takový rychlý povídání, protože se tam stalo spoustu věcí, které nejsme jen tak záběroma schopni vysvětlit. Co? Takže k tomu řekneme pár věcí, jdem na to. Nebudem to taky, protože ty záběry nemáme. A ten důvod, proč je nemáme, řekne Miky. Jo, takže jsme byli v akvaparku, chtěli jsme právě natočit cool video, jenomže bohužel pak jsme spěli domů, Rich měl u sebe kartu a tu kartu hodil do peněženky mezi drobáky. A takhle to dopadlo. Fotka. Takže jsme úplně bez záběru, takže co? No, nejsme úplně bez záběru, chtěli jsme točit na tři kamery, toho jedna Honzovi nefungovala, takže jsme zašli točit jenom na dvě, ale jedna byla hlavní, která je to vlastně GoPro 5, je vodotěsná, je na ní zvuk, a druhou jsme točili tady na jednu kameru, kterou má Miky. Kterou jsme dostali. Jo, dostali jsme ji na jednom workshopu v Brně od naší faninky Míši, takže ještě jednou posíláme shoutoutu Míša, děkuji moc. A co k tomu, těm záběrům? Jo, všechny hlavní záběry, co jsme točili na tu hlavní kameru, byly na té právě na té paměťové kartě, která je zničená. Ty záběry už nejsme schopni dostat. Máme tam teda nějaký záběry, který točil tady Miky na tu kameru vedle. A potom jsme měnili ještě paměťové karty, protože už byla plná. Takže nám zbylo pár záběrů ke konci, když už jsme byli jakoby takový, že už jsme všechny ty hlavní věci udělali. Představte si, že jste v akvaparku, přijdete tam a všechny ty hlavní věci, které prostě chcete stihnout, stihnete v první půl hodině a pak vyměníte tu kartu, na který máte ty všechny hlavní věci, to se úplně posere. Takže tak jo. No a my jsme se rozhodli s klukama udělat tady to povídání, jenom tak, aby jsme vám ukázali, co jsme tam všechno zažili, takže co to tam bylo. Hned jsme tam vešli, nějaký peko v kabince, který tam ale bohužel není. Bylo tam, prostě přišli jsme, improvizovali, dělali jsme fakt kraviny, skákali jsme všude salta, všechno. Dokonce možný. Nás dvakrát vyhodil plavčí, že tam děláme blbosti, to taky nemáme. No, potom jsme tam skákali venku, jezdili jsme všechny tobogány, stavili jsme obří pyramidu na jedný skluzavce, jezdili jsme striktýře, no prostě byla tam prdel fakt, doslova. A my to nemáme natočený. Jo, to zrovna máme natočený. Mimochodem jsme se před chvílí vrátili z ostravského workshopu po 4 hodinách jízdy. Kdo nezná naše workshopy, můžete se na ně podívat na našich stránkách, to najdete všechno v popisku pod videem, můžete se přihlásit. Nice. Naučíte se tohle! Jelikož se Freemu nevzdává! Ať tu zima! Tak běžíme do akvaparku natočit záběry! A few moments later. Čau lidi, tady už v akvaparku, rozhodli jsme se vzít tyhle ty vesty z jednoho prostého důvodu. Se nám nechce platit za ten akvapark, když jsme tam jednou byli, takže jsme se rozhodli tam projít s těma vestama, pokusit se hrát, takže jsme udržbáři, že jim chcem opravit ten hajzel, co tam mají už týden rozbitej, takže jdeme na to. To je skrytá kamera, budeme mít v ruce, uvidíme hajdon záběry. Tímhle se loučíme na téhle hlavní kameře, přepínáme, počkej, 3, 2, 1. Jdeme na tak to. Asi máme z druhé kamery. Hlásíme se z druhé kamery. Jdeme na to, jdeme do akvaparku, jdeme je podělat. Jdeme tady. My se
myslím, že jsme oficiálně v akvaparku, kluci. Jakmile projdete první přítem a už tam jste. Teď teda jdeme udělat to, co jsme řekli, že... Tenhle hajzlo potřebuje spravit, jo? Já ho spravím. Pozor. Tak jo. My musíme projít tady okolo strážnické věže. Pojďte do vody. Pojďte. Potápíme, tam je zbraná pak. Všechno bylo domluvené. Domluvili jsme se, ale každopádně chtěli jsme si udělat srandu.
Snad se nám to povedlo. Jediný, co nebylo fejt, je nějaká chyta teď o chytl takhle týpek. A protože on nevěděl, že jsme domluvili zrovna ten, jak málo Miky dostal přes držku, ale jak je to v pohodě. Jinak dobrý. Mějte se hezky, nechoďte do akvaparku s vestama. Za první se tam nedostanete, protože mají vlastní údržbáře. To jsme zjistili. A když budete zdrhat, tak tam mají libovou ochranku, která vás sejme tak jako Mikyho. Takže tak, mějte se hezky a loučím se s váma. Team Freemus!